dostali? No. A víš, jak vypadal? Nevím. To vám povedl největší nůž, jaký měl po ruce a šel mu po krku. A představ si, šílený vedený vyskočil proskleným oknem a nic se mu nestalo. Jinde o švidno. Ten to zepe na cestu hřebíky. No jo, nechce, aby po ní jezdili. No, tak ten švidno po něm 10krát vystřelil. Byli tady kolem Vendelinovy hlavy, ale ani jedno se netrefí. To už skoro vypadá, že má nadpřirozené schopnosti. Jo, přirozené. Proto ho mají ženské tak rády. Jednou se chlapi z vesnice domluvili, že ho chytí a za všechny ty haranty se mu pomstí. A uspořádali něco jako trestnou výpravu. A když už ho povalili na zem a chystali se mu úřezat uši a vypíchnout oči, v tom udržil do poslední rýby, kterou zobaník ještě nestačil pořezat, lesk. Tak pochopitelně všichni skoprněli, jenom šílený Vendelin se vypařil. Sázem. Dodnes tu lípu zobaníkovi vyčítají. Myslím, že by měli šíleného Vendelina blahořeč. On si myslí, že ženské, co s ním něco začaly, dělají. No, jiné řeči než o blahu od nich neslyším. Jsou to keci, že by to byl takovej kanec a ženské tak chtivé. To je náplavka, ty to ještě neznáš. Nicméně, teď ti dám dvě informace, důležité, abys tu přijela. Tak zaprvé, tahle vesnice má vřelý vztah ke komunistům a k soukromému vlastnictví. Tedy ukradnou, na co přijdou. A za druhé, to je to každý s každým, je tady kámen stylu. Radím ti, nezapojuj se. Tak, bude tady klid nebo ne? Mé dítě už konečně spí a nezle. Víte vy vůbec, co to pro mě znamená? Celé dny prozře a proječ. A teď, no, když už je konečně klid. Tak tady ječíte vy. Tak, sirén! Hůry nastavíte a nebudete ohled, náhled na děcko! Co? Jo. Co, jak je děcko, šmaria? Aha, tady v kočárku. To jasně celý Vendelin prostě. Já ti dám Vendelin, ven! A zkusil jste dudlíka? Ven! Dery! Bruno, Bruno! Prosím vás, neviděl jste našeho oslíka? Je to náš domácí mazlíček. Splásním, tady ne... Chytá, kde nebyla? Tyjo, vesnický masakr motorovou pilou! Já vím, že zbyla! Já tím přežiždu jak zobání glipu! Přežila! A skleno Vendelina udělal sekanou! Prosím, já bych chtěl chvíli! Ty drhovu! Já bych chtěl jenom chvíli ticho. A budete mít dítě. Co se? Vendelin, to se bude Vendelina! Pámeš! Konečně klid! Ještě, že se nezbudil. To bych nepřežil. Ježiš, nějak bych upřel. To je cibra! Vypadnouš! Víš co? Já ti něco řeknu. No. Počkej, půjdeš čo mě. No. To si řeknu. Darma. No, to si řeknu. A mám tu ještě něco lepšího. Spišská borovička. To dávám Jiříčkovi o neděli a ostatních svátcích. Víš, že máte jako takový příkrm? Pomož tu. Jáš, Olíne. To se dáme, člověče. Když to tam... Máš to ani. Pojďme si tady, jsi si šikl. Oba tři jde. Nebo tě odstavím. Teda. Tak píše. Píše, co? To jsou korunky. Bublinky. No? Musím rád panoušovi. Zas? Proč ne? Ty to zastříláš. Počkej. On je zvyklý.
to je? Borovička umí být pěkně, pěkně zrána. Ode vždy nás potom bolelo bříško a sem tam jsme si ublíkli, víš? A spolí, já. To my jsme se zas posrali. Ty Oldo, jak často vlastně končí? Jak často? No. Nasáváme pořád. Hrdlo je úzké. Tak jsem si koupil někde v Lovili takovou speciální... Ten grozu mi dal nějaký. Co je, Plišáčku? To je divné. Nechce pít? S faninka tahne jak z hospody. To je od těch gamnerů naprostá nezodpovědnost. Miláčku... Čumáčku, co ti to hovado udělalo? O, Míša tě chce pokakat. Ani ti ten debil netřeba. Ano, teda, to je nálož. Dupačky zasviněné, jak to jdojky na festival. Já to opravdu prosím zapomněl. Jakou má stoličku? Ty takovou hnědou, cudkou. A Jiříček? Zelenou. Miláčku, to bude dobré. Panenku, maminko tě zachrání. Zkus Dudlíka. Ona radši tu zápaleček. No se podívej, že má polovičku. Ty prosím tě, nemáš u sebe Lexaurinku? A to víš, že mám bez Lexíka ani ránu. Nebo hned dvě. No, poslušte, díky.